A střídačku. Dobře, jdeme, pojď, pojď tam. Otoč, otoč. Sleduj tu hru. Levá strana, Barčovaný to slést. Jirko, levá strana vem. Takže pojď do nabídky, pojď to postavit, pojď ti. To asi všimli. No ještě chvilku a to. Pro sebe. Stupuje čas, hej, takže. Kolik máme, dvě nebo tři? Tady no, tady, proč do autu? Zakryj si balón, bez díky, jsme na balónu. Pozor, tady hraju, jo? Pojď, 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 pojď
čau, týden se vidíme. Akorát mi teda jsem psal Sáře a říkám, hele, poslední tam. Jo, tím už tam budu. Všichni pravím. Ale nevím, jestli to bylo.